Tak jak asi někteří, doufám, že většina z vás víte, tak už jsem předtím natočil filmy o panu Hřebíkovi a panu Vavruškovi. A myslím, že to byl kolega novinář Honza Pikous, který se mě asi 2 roky zpátky ptal, kdo bude další trenér, o kterém natočím dokument. A já jsem v tu chvíli možná ani neměl ambici znovu točit dokument o trenérovi, protože to zabere spoustu času. Ale pak mi osud přihrál do cesty práci v Bohemce, kde jsem nastoupil jako tiskový mluvčí. A tam byl jako trenér Martin Hašek. A to se přímo nabízelo, jak jsme se poznali, tak se přímo nabízelo o něm natočit film, protože to prostě byl člověk s takovým elánem a líbilo se mi, jak koučoval, jaký měl názory na fotbal, jak se vyjadřoval. Myslím, že možná to pár fanoušků mlezlo na nervy, že mluvil moc upřímně, ale to mě jako... Furt jsem na to koukal z pozice tehdy bývalého novináře, tak mě to prostě hrozně bavilo, jak o tom mluví. A čím víc jsme se poznávali, tak jsem hlavně měl tu myšlenku, že to by asi šlo o něm natočit. A pak rozhodlo, že můj kamarád Adam Kvita, kameraman, tak asi se nudil, tak mi napsal, jestli ho někomu nenatočíme. Tak to vzniklo, že jsme začali natáčet Hašana. Psal se rok 2018. Přijde mi docela zajímavý, že vlastně s Martinem jsme se potkali už x let předtím, než jsem nastoupil do té Bohemky, protože se vracím k filmu Strateg Hřebík, který jsem natáčel někdy v roce 2014. Tak jestli jste ten film viděli, tak víte, že tam právě Martin Hašek vystupuje. Takže vlastně při natáčení filmu o panu Hřebíkovi nás úplně náhodou, to vůbec nebylo plánovaný, ale byli jsme na Strahově a pan Hřebík tam měl schůzku s Martinem Haškem a my jsme tam zrovna byli s kamerou, tak nás pan Hřebík seznámil a Martin nám tehdy promluvil v tom filmu. Ale v tu chvíli by mě jako nikdy nenapadlo, že bych zrovna o Martinovi někdy točil, protože Martin tehdy koučoval jenom v druhé lize a vlastně jsme se neznali, žádný pouto jsme k sobě tehdy neměli, ale o 3, o 4 roky později jsme se potkali na té Bohemce a prostě ten člověk mi hrozně sednul, ať si vím, že tady je asi řada fanoušků, který ho tolik nemusí, ale já jsem ho poznal opravdu zblízka jako perfektního chlápka. Byl jsem na Bohemce 3 měsíce a přišlo letní soustředění v Rakousku a zrovna na mý narozeniny Bohemka porazila Celtic Glasgow 1-0 v přípravě. No a večer jsme šli na 1-2 piva s trenérem a s realizačním týmem a ne, že by se to nějak zvrhlo jako do nějaký pijatiky, ale trochu jsme to oslavili, já jsem se zmínil, že mám narozky a byla z toho jedna z mých jako určitě lepších oslav narozenin, protože myslím, že bar, nějaký rakouský bar v městečku je takový ideální prostředí, kde můžete to trenéra poznat trochu blíž, než jen na tiskovkách nebo na trénincích, nebo když se bavíte o fotbale. A od té doby jsem věděl, že ne, že by byl Martin moje krevní skupina, protože on je krevní skupina úplně takového člověka, tady mám prostě hrozně moc energie, to asi tolik nemám, to asi skoro nikdo, koho znám, ale myslím, že jsme se docela sedli a od té doby jsem měl dobrý vztah a myslím, možná i ten večer jsem se ho zeptal, jestli by do toho šel, do toho filmu a on na to kejvnul, takže takhle to vzniklo. A i po tom, co ho vyhodili, tak já jsem v tu dobu zrovna taky končil na Bohemce, takže to máme nějaký společný. A dál máme docela dobrý vztah. Natáčení Hašana s Hašanem bylo v 95% případů fakt super. Hrozně nás to bavilo, myslím si, že mě i Adama. A to Adam není úplně nějaký sportovní nadšenec, ale i jemu přišlo většinou povídání Martina zajímavý a to pro mě byla taková
Berná mince, že děláme dobrý materiál. Když to zajímá i člověka, který tomu sportu zase tolik jako nedává. Jako můj kamarád Adam. A bylo to prostě boží. Třeba na podzim jsme poprosili Martina, jestli by s náma jel do Pardubic, protože to je jeho rodné město. A čekali jsme, že třeba nám věnuje hodinku a půl, dvě hodiny v tom městě a zase pojedeme zpátky do Prahy. A Martin prostě se nás vyčlenil celý den, takže celkem jsme spolu byli s cestou asi 8 hodin a prostě to uteklo jak voda, protože s ním se dá bavit opravdu o všem. Vůbec to není, že bychom řešili jenom fotbal nebo takhle, ale opravdu, když jste v blízkosti Martina, tak vás to jakoby nabije nějakou jeho energii. A to si myslím, že je hrozně vzácný, když tohle nějaký člověk má, tak si takhle umí předat tu... Nemusí být přímo pozitivní, ale prostě ta energie má nějakou sílu a on to takhle umí vyzařovat k tomu okolí. Takže to byla pecka, třeba ty Pardubice. A pak byli jsme u něj doma, prostě otevřel nám svoje soukromí takhle. A někdy nepůsobil nějak, že bychom ho otravovali tím natáčením nebo to. Přitom je zajímavý, že samozřejmě máme tam různé prvky z různých zápasů, takže to natáčení se táhlo rok a půl, ale ty finální rozhovory jsme dělali teď na podzim 2019. A je zajímavý, že první část hlavních rozhovorů jsme dělali někdy na začátku října a to ještě byl trenér Bohemky. A zrovna to bylo dopoledne předtím, než šel na výjezd do Budějovic. No a druhý den hrála Bohemka v Budějovicích, prohrála a to byl ten osudový zápas, po kterém ho vyhodili. Takže to nám jako přesně sedlo do poloviny těch hlavních rozhovorů, takže pak jsme dva týdny na to dotáčeli a už byl najednou vyhozený. Jo. Tak to bylo docela zvláštní a dovedu si představit, že některý trenér by třeba řekl, hele, kašlem na to, počkáme půl roku, až se situace uklidní nebo něco, ale Martin řekl, hej, tak to je prostě život, to je obzvlášť trenérský život, že tě můžou vyhodit, si musíš počítat a normálně jsme natáčeli dál a furt nás to prostě obrovsky bavilo a teď nás baví to stříhat a doufáme, že to bude bavit i vás. Tak v první řadě chci poděkovat za sebe i za Adama všem vám, kteří už jste přispěli. Už je vás 36 v tuhle chvíli a máme tak z 12% splněno. Ale věřím, že se najde i další, kteří přispějete. Je důležitý, abyste věděli, splnit tu cílovou částku, aspoň ze 100%, protože když se to nesplní, tak hit všem přispěvatelům vrátí peníze a žádný odměny vlastně neplatí a my zůstaneme na nule. Vybíráme proto, protože jsme investovali do nové techniky, protože ten film chceme udělat fakt profesionálně, daleko víc třeba než ty mý dva předchozí filmy, který jsem dělal na koleni sám nebo s kámošem z vejšky. A taky jsme museli zaplatit autorský práva České televizi za nějaký archivní záběry. Takže to není tak, že bychom si to dělali jen pro náš prospěch. Zbývá nám 40 dnů do konce té kampaně a věřím, že pro vás máme skvělé odměny. Z 5 dresů, který nám věnoval Martin Hašek, tak už se jeden prodal, tak ještě tam 4 zbývají. Tak pokud o tom uvažujete, tak si to pohlídejte, abyste třeba nepřišli na zmar. Myslím, že třeba dres Martina hraný z Ligy mistrů proti Feyenoordu nebo dres Vicente Lizarazu z Bayernu Mnichov, legendární krajní obránce, tak to jsou fakt cenné relikvie, které třeba ještě jednou zhodnotíte. Další skvělé odměny, tak určitě afterparty s tvůrci, ta bude stát za to. Možná taková skrytá odměna, který jste si třeba nevšimli, tak je návštěva fotbalového zápasu s Martinem Haškem. To se zatím koupil jeden člověk. Myslím, že to je unikátní šance, jak prožít celý fotbalový zápas a třeba si možná dát i pivko s Martinem Haškem, no, a vidět, jak nahlíží takhle zkušený trenér na ten ligový fotbalový zápas. No, tak
věřím, že teda těch 88% tam nějak dotlačíme a že se s váma uvidíme na premiéře. Díky za pozornost a za přízeň.